Prostřel! Výborně! Jak to můžeš mávat tohle, co lidi vidí aspoň za hráče? Ty jsi to viděl? To je možný tohleto. A ty víte, to nekoukáte, když vidí aspoň za hráče. U toho tam nerozhočí, ne? A ty vole to jo. Pojď, rap! Hej! Vyskominuj, pojď, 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 Málo to? Pěkně, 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 pěk